A nemus prostě. Jo, sorry. Ty vole. Dneska není rage stream. Ne, no, to máš pravdu. Protože jdeme dělat film, který jsme asi milionkrát zkazili. Jej! Je to tak dobrý. A máme konečně aspoň něco jiného. Jdeme dělat brachové totiž normálně. Jo, nebudeme zase dělat ty faily jako minulé. Hej, kámo, koukej se na můj skin. Doufám. A hej, ukáž lidem můj skin, jak vypadá. Tak, vypadá tady jak pan král. No, takže mám Steamového krále. A teď ví, co máš všechno na sobě. Máš korunu, to je jasné. No. Máš Steva, máš bundu a máš kalhoty a boty. No a u mě jde vidět takovej Nike, u mě jdou vidět Nike to, tričko, mikina, úplně modrá a u něho jde vidět takový mu, víte, je takový ten tělo. Ale u něho, u mě ne, u mě vidíte tady toho. No, krásný. Ale u něho vidíte takový mu, bavíte, jak máte slim, ne, jak máte kalhoty, je takový tělo. Už, já mu dám hlínu. Ty jí máš hodně moc rád. Nemám. Jsi nubíku. Nejsem nubík, help me, napadení. Ty jí máš to, že to bude značí. Tak jo, tak jdem na to asi, pokud číslo jedna. Počkej, ještě za... Poštěvej knihu. Ty Rubiku, kde jsi? Nevíš co to. Já nechci hlínu. Ty budeš jí mít klíka. Já tu máš dva, dvě hlíny. Dělej. Naschledanou. Jsi mi vyhodil na sebe. No snad. Dobře, tak to vyhodíš. Tak to dáme dělat. Česky, ale je to plán, mám já to připnu. Já ti to připnu, nebo co? Ty vole, kámo, to je taková nudia, když to poradky umíráš. Kámo, ty. Mě to neupomíná Minecraft. It's a fail. Ještě ale. Řekni to, co možná budeme mít. Helpery. No. A já to všechno jsem to udělal já, ty vole. No to možná zařídí pro mě. No já to a potom ho trolinky prolíbí na mého. Jo, to bude super, úplně, já se na to už těším. No, ale my musíme takový jak to. Jo, uděláme, neboj. Teď jsem vypnul obrazovku kvůli tomu, že tam zanadávám svoje heslo. Ne, já ho můžu teďka říct? Neříkej to hlavně. Lidi si to nezapamatujou. Tak právě, protože to je tak těžké heslo. Protože já to takže jeho heslo vlastně to je úplně easy, to si zapamatuje každý. Úplně easy. Takže jeho heslo je login. Mamo, pojď sem, je tu zase Ne, já zlíbuju, nezobrazím, to je. Mám tu kámoši, vole. Lalo is good. Má tu kámoši, protože on se s kamarádi s operami. Tak. Tak oni dělají nějak, já se jich zeptám, mezi dělají dříve nábor, a jak jsme se domluvili. Předtím jsme tu natáčeli, to první bránku jsme natáčeli na... Login vody. A to jsem úplně lagoval, protože teďka mám myš, kamaráda. No ode mě. To musíš rovnou říct, že to je ode mě. Od mého bráku.
Vidíte, a jedním spík tady je to natáčení, kde to všechno probíhá. Jich nezajímá natáčení, jich zajímá, že si hlavně. No, pojď na lobby, tady máš kamoš. Nie. Tady máš kamoše, kámo. Dělej, pojď točit draky. Ale tu máš kamoše. Pojď točit draky. Dělej, ale jakáši ty vole. Kámo, máš tu kamoša. Já mám. Vyloží toho. Ty vole, oni se mi mají ze celé, já nechci otravovat. No, já jsem jim řekl, že se nechci otravovat. Dělej, tak a. Já mám ho, bude rychlejší. Jo? To si dala home přece. A vypni si chat. Chat? Jak si vypni? Možností. Jak vypni si chat? Ty máš na nastavení chatu. To nevidíš? Na nastavení chatu, no. A chat zobrazuje. Kamar, to tady nemám. Skrytý. Já tady mám toho. Pojď, tu ani nemáš. To je jedno. Že já tady mám nastavení vysílání třeba. To si můžu dát píčku. Já to mám taky. Tady to je. Kam, já to tam nemám, já to mám toho. Já tady můžu monitorovat i, že, i když nemám žádný druhý monitor, ale nevím, čemu to je. Třeba kdo má... Ježiš, já jsem vymáčkal super secret settings. Ty to bude na nic. Až si ho hnedka vypnu. To nejde vypnout, to prostě musí překlikat. Počkej, jo, už to je normální, už to je normální. Já si jdu dát super sekund. Sekund. Sekund, kdyby něco. Sekund. Oh. Ježíš, end porta. Jo, jak mám hezký to. Jo. Co? Tak to se laguje třeba jak něco. No jo, no. Třeba, musí pár secret settings. Bože, jsou hodný. Jo, teďka máš tady. Oh, to je hustý. To je strašně hustý. Počkej, jak vypadá meč? Ten vypadá normálně, jo. Jo, já si jdu už koukej, jak je to krásně vyznačené. Ta tráva tam vzadu, kterou nevidím. Ale já si to radši vypnu, protože už mi to toho hrabe. No, já si to radši vypnu. Ale kamo to tak dělá, že ty to musíš... Já vím, kamo, co mám já. Kamo, já mám šedivé. Já jsem si dělal to, kamo, já jsem si dělal tu na sebe, ty, že to je takový ty brýle zvláčené. Počkej, jak vypadá meč teďka, Diamond? Normálně. Normálně. No tak to není moc normálně. A koukni se do čestky, co se nevypadá. Já bych dala normálně. A ta čestka, co to je? Na ní je něco, co to je? My nemáme žádný prokletý pack, to je jenom super secret settings. Jako. Jo, už to mám normálně. Ještě jednu to, na to já mám, mě, já to chci. Ještě jednu na to klikni, tímo to bude blbená. Já si to ale takhle nechám. No tak to, no, to tak to končí. Tak to ne, pohod. Kámo, co to není normálně. To není normální. Hej, to vypadá ještě trošku jinak. Ještě to není normální. Počkej mi tady. Tady. No ten meč je normální. Počkej mi tady. To. A ukáže, co je normální. To není normální. To už vůbec není normální. Takže uděláme další dráky, takže začínáme. 3, 2, 1. Ale řekl jsem na to, že se odložíme něco dá. A ten meč si nechám na sebe. Já si ještě dám super secret settings, ještě pro zábavu. A končím. Ne, ale kam, já jsem si to dala jen pro zábavu. Jo! Já jsem vůbec neutočil tu obrazovku, co se obrazil samo. A dělej oprav. On to je hustý. Já mu to hrát takhle. No takhle, to takhle končím. Jak vypadá? Vypadám normálně takhle, ale vypadám normálně, ale já jsem předtím zabila. Kámo, já se zůru nohama, a těch to bylo mě normální. Kámo, takže začínám za 3, 2, 1, teď.
A to jsem děkámo. A děkámo, já taky nejde to sem. Děkámo, co? Co to zabili? My jsme minule byli někde jinde. Nebyli. Byli jsme někde jinde, měli jsme červený dům, kámo. Kámo, ale mě strašně bolí, jak kdyby někdo přijet tak sem. Mě bolí záda, kámo, koho se nám bude záda? A tam skoro škrabáme. Ty mu mě dva stáho, kámo. Kámo, ale je... Protože, proč? Já jsem tady byl přivázaný, takže. No. Já jsem se to pak odvázal. Ale já jsem na jednu připoután tady. No, tak to není moc dobré. Akože, tady byly nůžky, víš, tady ten drát, ne? To je to odřelo. No, tady byly nůžky, já jsem si právě vzdal, že šmíkal to. No jo. Tam byl i drát, ne? K tomu, jestli to odělal jsem drát. Já jsem si to těma nůžkama, protože já jsem ji předělaný pro vlastně. A mě to strašně třeba bolí. A kamo, bolí tě to? Au! Spustí ve mě. A hleda mi bochni. Jaaa! Strašně bolí, že? Co je bracha? Bracha! Aaaa! To bolí. Co jsi? Já jsem tvůj bracha. Kámo, to nemůžu tak dlouho. Kámo, já jdu pryč, mě se toho pak chce vzvracet. Jo, tak se víc vrát starý, ale... Ale ne, dobrý, mě se ještě nechce vzvracet, ale... Kámo, já mám hlad. Kdyby jsem se na tom koupil. Kámo, já potřebuji, já si vezmu tu sakytku a jdu a jídlo. Pojď se mnou. Já mám taky hlad. Chci počítat, já zajdu pro jídlo. Já se tam radši nebudu. Ne, já jdu s tebou, kámo. Proč? Tak, ale... A už já jdu kolem blítek. No, co, já se na ní nebudu koukat. Jo jo. Ty máš to rozšlápl. Nerozšlápl, kámo. Ty? Tvoje bude. Kámo, fém. Ty máš na nohu. Ne, kámo. Bracha. Já jsem si tě odzakal na chci. Ne. Bracha. To už se nechám na to. Ovečka. Ne, to se kedy. Jsi se, bro. Ty jsi naše zlato. Jsem ukradl to podnikovi. Jsi zloděj. Já to můžu rozbít. Koukej, co mám, to nemáš. Mám, to nemáš. Ne. Chceš? No, takže udělám se, když jste, že... A ty běž v klid na boh? Co to? Jsi normálně Bůh? No a běž tam. Proč? Bracha. Tam máš mastíčko. Sva! Tam jsou všechny. Tak. Bracha! Chceš pomoct? Co děláš? No tu máš tu svoji vlnu. Tak. A teď ti trošku můžu omámit. Ty bo, to bude tak super. Tak počkej, já zase probudím. Ticho, bracha, jdi pryč! To jsem já. Bracha, ale jdi pryč. Proč? Tyko, fuj. Všechno už. Já pičo jsem do šlapu. Bracha. Ne, jsem do šlapu. A ty budeš mít noční můry. Kámo, já si jdu otřít do trávy. Huch, kámo, už to nemám na botě, kuchy se na můj botu. Jo, máš to čistý. Dobrý. Já jdu rychle pryč. Nebudu tam zvát. Kamo, a pojď se, já ti ukážu moji vychytávku, jak jsem silný. Koukej, jak mám dobrý strom tady, jo? Je to dobrý stromeček a koukej, jak to... Že já to umím taky. To nevíš? Ty nevíš toto? A pojď to, jak tě zhodím. Hej, pse.
brachę, a ty mówisz, że mnie nie idzie dobrze. Tak, że to zrobisz. Jest, teraz pójdź. Widz co? Umyj! Jo, umyj, ale muszę to. Przestanę mać z tykiem. Tak, a my takie jaskie uspimy. Jaka muszę? Nie, jest mi uspić, tak ja cię pozwracę. No daj, chodź. Tak. Czekaj, jest dobra. Tak, ale jaki tam zmaki. A triko sa z ním pozráka. Ty triko. To máš za to, brácha. Keď hodím na to potačím, brácha. Na to zapomeň. Ešte čo umej bláva. To tak tam, vieš? Skúj sa rý. A vrátky z ma ego. A ty nepustím. Ďakujem, ká. Ty nup. Teď když je uspět. Tak, když asi teď si odstávně pojďme. A ty řekl moc pustej. Tak. Dělej. Dobrý. Tak. Teď jde odstávnu tady. Pojď. A tam ti teďka probudí. A brácha. A mě se zdalo na simulu. Taká. Že jsem zvracel. Já mám na tvoj bohu. Na tebe. No, tak to se nestalo. To se vůbec nestalo. Úplně. Já vím, že to byla realita. Už pání hezky. No, kdo mi bůhlu? Aha, já nemám jedlo. Bracha, já už jsem budil. Kde seš? Já umrnu. Já tě jdu najít. Je jedlo. Co je vracha? Tam ho mi nenajdeš. Najdu. Já jdu domů. Jo, rychle, ale já mám všechno. Já nechci, aby si umřel. Neboj se. Ukryl. Pojď rychle. Aha. Já jsem doma, kámo. Pojď. Kámo, já nemám jedlo. Umřeš. Kámo, bracha, ty umřeš. Bracha. Já jsem tě rád. Ale musíš umřeš. Já nevím si já nemusím umřít. Když ty musíš umřít, ne já. Bracha, ale bylo na čase. No, a teďka bude na čase, abych si ty zemřel. Proč? Protože zemřeš. Protože se vrátím, a jsem se dácha. Tak já. Jak to? Kdo se? Tak stůj na místě, já ti to povykládám. Víš, já nechci, bracha. To jsi šílený brach. A nech mě. A jdu si pro tebe. Jdi si vrát. Proč mě naháníš? Ty sama si tvůj brácha mě dělil. A to ne. Máš, já ti nevěřím. Ne, díky. Nechceš mě, že máš to jasný. Nevěřím. Stará husa lezla po lesu. Co to je? To je naše tajemství. Není. Já jsem ho nikdy neslyšel teda. Protože já jsem ti ještě neřekl, a to je naše nové tajemství, že to? Ne. Teďka jsem ti to hrál, co ty měla, tak to nevíš. Na shledanou jdu zemřít. No, to potom jdeš ode mě. Ne, od tebe ne. Hej, ale ty jsi fakt... Jaký ten muž? Ne, ale ty jsi... Ty jsi fakt brak, ale ty nejsi můj bracha. Ať ten můj zábod, tak teďka si tě zabodnu do nohy, teďka musíš stát. A já chodím po jedné noze, jupi. A
teďka zabudnu to druhý. Ne, nezabudneš. Ještě... Hezky máš dobré trénovat. Hezky tě zabijem. Ty fakt nejseš můj brat. Ty kecám, to víš proč? To nebylo zabití, to byl gumový meč, ty blbečku. To není gumový meč. Kámo, toto je gumový meč, koukaj jak se to čistinu, koukaj jak se zbije. No rozbil se ty gumový. Jo, já ho tam vidím. Nekecej mi. Tak se mi chceš zemřít? Nekecej mi, jsi vrah. Nejsem vrah. Proč bych měla toto? Nebo toto? Jsi vrah. Nebo toto? Ti řek. Tak, zapíchu si do nohy. Já běhám s jednou nohou, jak je to hodné. Už nemůžu. Já si je. Pryč. Skáču tu jak na hajpu. Na jedné noze. A tu se? Ty jsi vrah, ale já zapíšu do druhé nohy. Tak. Řekni mi ještě jedno, pár studňů, jsme ještě jedno. Stará husa chodila bosou. To není to tajemství. A ti řekl, že to není tajemství. Ty nejsi tajemství. Řekni mi heslo naše nové. Naše nové heslo je hovno pleslo. Není. Tak jaké, no? Já vím. Jaké, no? Já si to ještě pamatuju. Já jsem zapomněl, ty vole. Nezapomněl. Jsi nic, ty nejseš můj brat. Myslím, že jsi můj brat. Jak se jmenuješ? Cože? Jsi řekl? Tak kolik mi je, kolik ti je let? Vím, kolik ti je let. 19. Špatně. Tak teďka už ti je 19. Takže tobě je bylo kolik? Jo, mi 18. Ale není mi furt 19. Kam ty blbá, ty mrtvá. Ty... Jak se jmenuješ? Řekni ti, jak se jmenuješ? Tvoje jméno. Mi řekne. Dan. Pravda. Nejsi v můj brach. Jsem v brach. A ty. Proč máš korunu? Co? Proč máš korunu? Koupil jsem si ji, víš? Ty blbečky. Ne, nemala, jo, jo. No, ale já jsem si viděla... Kámo. Já jsem si asi viděla, vole, víš, kde? Kámo, ty jsi murder. Ty jsi mi hál. Tady nic není. To jsem ti nelhal, ty jsi mě tady přivázal. Nech mě, buď v klidu. Já budu v klidu, až po sem, jak tě bouknu a teď to mač. Takže teďka tě chodím tady na sem, pojď. Tak, ty, a teďka tě tady do domu dám, tady. A teďka tě zvážu, že zřejmě sama. Hej! No a co jsem říkal, že jsi vrah? Ano, jsem vrah, a teďka tě nepustím, budu tě tady hlídat. Klidně si zřízní, já tady počkám. Ty jsi zhrál za mého prachu. Já ano. Vím, kde je můj pracha. A kde, no? Kde jsi ho dal? Prosím tě. Neřeknu ti to. Prosím. Chceš to vědět? Jo, chci. Víš, jak je tam ty hory. No? Tak tam je. Co? Ty se tam uvázal a ty jo. Ho odzduchneš? Tam je on. A hlídá ho tam moje ochranka. A on tady nepřijde, protože je tam ochránka s pistolem. A on se neumí moc bránit, takže já ho můžu klidně zabít. A právě, že zítra je ten den, kdy ho bude tlačit kurtu a tlačím to mečem mu všechnu hlavu. Jestli utečeš, nebo jestli budeš s ním spolupracovat, tak
tvůj brácha bude žít. A budeš dostávat 10 korun. Ne, když se mu bude spolupracovat. Ale co, bereš to? Asi jo, pro mého bráchu. Tak jo. Tak, jsi ovázaný. Takže teďka dostaneš mojich prvních tvojích 10 korun. Vážně chceš kávu? Já chci. Tak tady je máš. Tak tady je máš. A teďka máš spolupracovat, takže teďka tady máš tuhle meč. Tak si ho i odemknu. A si ten meč. Tak, teďka si vrát a tam je brnění. Kousky brnění, takže si můžeš vzít něco z toho, počkat, asi ty si vezmeš boty a helmu a tady máš ještě kalhoty. To můžeš vzít hezky, já si jen tyto tři věci. Tak, velmi. Tak. A budeš spolupracovat, takže jdeme na první součást. Takže všechny věci, co máš v kromě meče, ty čestky, já žádnou vlastně. Vydává. A teďka půjdu na tvým bráchu, ten ho odmazal. A řekne mu, jestli bude spolupracovat nebo jestli nebude. Jdeme. Pojď, půjdu. Já chci, aby byl brácha živý. Tak se s ním nestane, budu spolupracovat. Jo, tak tady jsou ty hory. Pojď. A rychle za mnou. Do toho bráčku. A si rozbiju okno. Tak to najde. To je motika. Pojď za mnou. Pojď do toho bráchu. A tady je tvůj brácha. Čau brácho. Čau kamo. Co se děje? Teďka zmiznu. A máš tady nůžky, aby ho mohl odvázat. Pojď se mi přihlásit, hej, brácha. Brácha. Když jsi zavrát toto, no? Víš proč? No. Tady, tohle je vrah. Ale on zmizel. Já vím. Ale on chce s tebou prý spolupracovat. Já jsem to přijmul, protože on by tebe prý zavrát. Ano, říkal mi, že jestli nebude s ním spolupracovat, takže budu na kurtu a že mu sekne hlavu. Jakým takovým mečem? Toto je gumový meč. Koukej, to mi dá jako hračku, že tímto mi usekne prý hlavu, koukej. Chceš vidět ten meč, jak ti ho ukážu, no? Udělej je to gumový. Ale on tu fakt není. On fakt miznul někam. Já vím, proč on je král čarodějí. On je největší vrah světa. Můžeš mi už teďka odvázat, ty vole. A díky, kamo. Dobrý brácha. Já jsem tě nechtěl zlatit. Já jsem nechtěl, aby si byl mrtvý. Dobrý, jak mě bolí záda. A i nohy. Já to chápu. A proč? Počko? Co? To bylo tak, že nejdem z toho? Já nevím, to je nějaké skvělání. Co to je? A počkej na mě, brácho. A ty se tam zavrát. Co máš tam? Můžeš vůbec chodit? Jo, můžu. Moje nohy. Moje nohy. Tak už je máš opázen. Ale bolí mě hůř. To nejde. Banka doma. Sorry, brácho, sorry. Je ta balíka doma. Jak to? Nevím. Se já zničit, kámo. Moje kámo, mě to možná... Já to možná zničím. Já nemám takovou... Kámo, já jsem silný. Ale to nejde zničit. A fakt. Já vím, že to nejde zničit. Moje nohy. Já se asi tam ovažnou to spolu. Ne, brácha, to zničíš. Ne. Já musím, počkej, já můžu se tam nevíc. Mám, ty jsi nevíc,
Ty jsi ještě neviděl to místo, kde jsem byl u vás tam? Máš. Ti prostě to neukázali? Máš. Ty pro ně ukázali. Má, já ho máš tačí vidět. Proč? No, protože tam už je bude krev a blítky. Nebude. Jsem slyšel, kde to bude. No, to možná já, ale ne tam. To možná já někde na trávě. Myslíš, protože jsou poutanové. Z toho může spoustat toho krále, ale on je silný, ho nespoutáme jen tak. Znám jeho dva kámo, ale já se ho trošku bojím, kámo. Bojíš se ho tež? A já bych umřel. No protože on je silný tu moc. Tak asi vás znám ty pouta, proč to tudy bychom ho nějak dostali. Počkej, a ty vypadáš jako on? No jo, asi za jeho korunu. On mi dal všechno, co má on, ty vole. To mi dal všechno, co má on, ty vole. On mi dal korunu, aby vypadal jako on. A stejně jak se to potom změním. A tu korunu dala... Takhle se přilepeme. Já to vidím. Tam je Lepidolo, tam je to Herkules. Ty vole. Ne, od Lepidolo. A koukej se na ten armor, jak tam je Lepidolo, ty vole. No je. To máš přidělané, netlačí tě to vůbec? Tak už ti to je tohle. Mě dal právě, že tohle oblečení mě to tak štípá. A to bys byla snad, koukej, jak to jsem na tuhle. No dá. Jak ti dám zpátky na hlavu. A nezlé, jako zkusím vzít moje triko. To je přilepené Herkules, co se ti říkám. Jak to má pidu? Počkej, zkusím teď mluvit, máš se ty vole, to zavku do zlomy, vole. Já jsem mám už těžku toho. Ty máš taky gumový? Ne, já mám normální. Ty vole, protože já jsem s ním... Ukaž, že se na něm šáhnu. A, to se pořadal. Já ti tam dám na post. Bracha, ne, bracha, stavej. To se děje, kámo. Kámo. Kámo, to spadlo. Bracha. Bracha! To se. Jsem tvůj bracha. Ale teď to opravdu, já jsem tvůj reálný bracha. A ti nevěřím. Já. Jaké je naše heslo? A to sám víš. No? Řekni. Stará husla vezla na potok. Stará, když jsi to poplatil, stará husa lezla na potokem. Já vím, ale tak jsem řekl, aspoň to husa. To pravda, no. A mě bolí ty nohy, ale. Už nikam nepadej radši. A, ty vole. Já pomůžu se schodit. Tam vždycky kam. To tam může. Bracha, už, ale to teď sranda. Bracha! Haló! Bracha! Já mám krev! Tak? Jo, máš! Ale to nejde vidět přes to. Já vím. Kamo, drž se nahoře, bracho. Já se někde zvíznu. Tu za tebou možná vyjmete se. Jo, seš tu! Tady jsi byl. Ta krev, vítej krvácí. Krvácí. Tady jsem byl, no takhle přivázaný. Jo? A koukej, krvácím, kámo. Tady. A on byl někde tady, ale tvrdil mi, že je taky přivázaný. A tak krev, kámo. Šíří, kámo. Já chodím a ta krev je tam dělat. Já ji zkusím zničit. Počkej, jdi pryč, jdi pryč. Mám to trošku. Já mám na hlavě krev, kámo, je to krvácí hrozně. Je to rozmoc krvá. No to je pravda. Kámo, je to taky krvá. Kámo, kde by tam byla plast? Kámo, mě prostě asi šlák trefilo, já nevím. Kámo,
nebo já ti tam dám na plasti. Máš to. Počkej, ti tam tak tam dám. Tam je reálný meč. Tam. To není gumový. Já se chás. Vítej si s mojím bráchou. S mojím bráchou, jo? To je ještě tady oproti mě fajn. Ty jsi tu odvázal bez tak. Co? Ty jsi ho tam uškrtil a dal ho se mnou. No, ano. A udělal jsem mu krev. Pustil jsem ho tam do schodu. A to nevíš, teď když tam můžu podřezat, ten krk ti můžu tam podřezat. Hej, kam zmizel brácha? Hele, kde zmizel? Na to místa, tam, kde byl dělá. A proč tam je? Protože jsi mi spolupracoval a říkal jsi mi, dostanete. Ne, já jsem to neříkal, to říkal brácha. No, takže je možná, že umysl za to. Já bych nechtěl, aby on čo. Tak dobře. Toto je fášovaná krev. On měl dopravnickou. Jestli nás vydáš dvě krve, tak si vyhrál. A můžeš mít svého bráchu. Počkej, ale mám 21. Tak mi dalej ty dvě krve. Dám, počkej. No. Tak, děkuji. A teďka budeš mu spolupracovat a jde. A pojď. A teďka ti platím tam, teďka půjdeš za mnou, kde ti řeknu já. Ti první, nebo já půjdu první radši. Když jsi mohl zhrnout. A já tě potom, když se můžu škrtit meči. Já těžko, já nechci, aby jsem byl mrtvý ani to, aby jen krát na první. Já ti pomůžu, pomoct? No a to. To je potom, kámo. Skoupit do něho. No. Okay. Ty už jsi to vstal, kam máš pomoct? Máš křeče, co? Křeče? Máš křeče zrovna? A, jdeme kámo. Takže... Ty pamatuješ? Tam, božka, jdeme ty vole, já jsem to koč. Já myslím, že na správně. Jo, tak tam, vidíš tam tu chalupku? Nevíš, já ji tady vidím. Já mám nějaké moc blízko vidím věci. A už to vidím. Jsi moc daleko. Věci, které jsou daleko, prostě nevidím. Pojď. Já ti tady zavřu. Pojď. A tady máš svou bráchu. A zmi. A co se děje zase? Já se tě tu odvážu. Jo, kámo, to se stalo. Já jsem tady viděl, jak mi škrtil. No, škrtil tě. A potom si popovídal se mnou, no, a šli jsme za tebou vás. A já mám hlad, už krásný z toho. No já tady, já mám dvě ty. Já mám dvě a půl. Kámo, já krvácím. Proč krvácíš? Máš to tady to zavřené, takže už tam nemůže spát. Už to mám. Nechoď radši. Stůj na místě. Ať to je rozdávat všude. Já to zničím, ale musíš trošku uhnout. Trošku. To nic nevidím, to nic není, ne? Je. Co se stalo? To jsi ty, to jsi ty! A, ne, pořádu mým tady kvůdo. To jsi. Tvůj brácha, musel. Tvoje naše husko. Husa lezla potokem. Ty vole, máš to správně. Máš štěstí. Ty malý smrt. Já řekl, jenom husa, já vím. Brácha husa. A sakra. Já
Čau, kamo. Já jsem potřebovala od tebe místy. Svojím bráchou. Budu vás sledovat, ale bude to trošku závodná. Pojď za mnou. A tě tu kaši. Oplejky hovna, to se nevšimej. Běžte na jídlo, a znalovíte někdo, a kdo vyhraje, musí nalovíte dříve nalovit 3 stejky, nebo něco z 3 druhý jídla, ten vyhrává ode mě 15 korun. 15 korun? Tak hodně. Je no. Tak, ale, a bráchu ti rovnou vrátím a bude mnou. A co se dělá? Čau, zase mi dal ten gumový meč, ale mám bolet u sebe, Počkej, ale ten gumový meč? Ne, to není gumový, to je reálný, kámo. Co? On dal reálný meč? No, to je reálný. A máme nazbírat 3 druhy masa a dostaneme 15 korun. No, to je dobře, no, tak to je hodně peněz. No tak rychle, už se jdu do toho vrhnout. Já chci dříve penězky. On mi dal reálný meč, protože... A potom mi ho zase udělal jako gumu. Takže on mi dal reálný meč, abych měl rovno... Počkej, nech mi to dát. Abych si měl čím zabíjet. No. Ježiš, ty už máš první druh masa. A další druh masa. Tam ty máš 2 druhy, to není fér. No a už mám 3. Ovečka. Ach jo. Hej kámo, já bych ti mohl dát jeden steak. Doufám, že to není podvádění. Je to podvádění? Ne. Kde jsi? Musíš mě najít. Já mám strašný hlad. Mě už úplně krůčí, když je. To by víc. Zkuse najíst toho masa. Koukej, co mám pod tebe, toto. Můžu to dozadu. Ještě jí trošku dopředu. A spadí. Chytám za tebou, za tebou. Tady. To krávě. Vezmi ještě kapmatu. A koukej, co mám 3 druhý. Toto. A toto. A já nemám ani jeden. Mám první, krávě. Až druhý. Jo, už jsem jeden snět. První králičí maso. Ano, doufám, že můžu pomáhat. Můžem pomáhat? Co to je? Tu je med. Ukáž, můžu to zkusit? Co to je? Můžu to zkusit. Co to je? Co to je? Nedám zničit, kámo. Čeho? Ty musí někoho otevřít, potřebuje dát klíč. Fúha, ale to je hustý, to jaké zvuky vydává? Co bylo? Já jsem tam viděl masku na chvilku. Ukaž, kámo. Hej, Albrečí, dělej. Já jsem tam viděl hlavu. Já můžu připomáhat, takže... Já už nemůžu jíst, kámo. Rychle se najes. Máš jídlo, ne? Jo, mám. A tím pomáhat, nebo asi by měla být nějaké jídlo, aby měl. Když mě to tak bylo, tak by měl to. Vlastně moje jídlo. Kámo, já bych si to rád snědal, já chci mít 3 druhý jídlo. To jsou nějaké čudovíky! Cesta. Víš po ní. Po cestě. Dýně! A kráva, počkej, můžu jít za tebou? Jo, můžu. Já si vezmu dýně. A to rychle. Kámo, já si vezmu taky dýně. To bude dobrá doba na Halloween. Ne, ale já si k tomu vezmu krávu. Ty, dej mi tu masku. Na tu masku. Ty králík! Doufám, že z něho padne jiné maso. A nepadne. Z něho nepadlo nic.
Kamo, ty máš krávu. To je, to zmizela. Kamo, tady jdeme vytěžit ty ostatní dýně. Tak jako je to zácné, tak jistě. Jo. Dýně ne, najdeš jenom tak. To vím. Kolik máš, mám čtyři. Jo, tři. Tak je jedno, když tady bylo sedm, tak. Počkej, mě je nějaký pocit, že by mě teleportoval někde. Jedeš proti. A bracha, kde jsi? Zkusím jít za tebou. Jo, čus. Tak, teď to jsem já, ne tu brácha. Já sbírali se tři druhý masa. Jestli se tomu tak dá říká. Jakože kolik, jakože máš, řekni mi, všechny druhy, co máš masa. Jenom krávičí a steak. A kolik máš těch steaků? Dva. No to se počítat, protože mi jedej. A ti počkej, kde se to tady někdo přilapuje. A to se tak přilapuje. Máš nějaký přilepený peníze, ne? A to by, tak máš, na. A i můj brácha má to. A přilepený. Brácha už to má? Brácha už to má, pravda. A ty už máš taky. Takže teďka máš to nejúko. A můžeš si to sníst, takže tady máš ty. A já si jdu obést svoje. Já bych se chvilku stal tvojím bráchou. Jakože chvilku byl tvůj brácha a potom jak jsem mluvil to, tak jsem byl tvojím bráchou chvilku. Ale jinak byl to jste. Nic ti neměl. Ne, nebo mám bráchu. Jsem o tebe portoval a tady byl můj brácha. No, to je pravda. Když ho tu přijmem, to tak. Ne, jakože, no... Ty za to učkrtil. Ne, on je... Prostě on je, že já tam čekám na tebe, já jsem ho fuk učkrtil. A teď, no to jsem on jenom dělal, to se jen tak dělá pořád. Že sorry, to nebylo na něm, takže se mu potom omluvím. Takže mu řeknu, že mu dám velkou omluvu. A teďka ti povolím teleport na něho. Takže a počkej, až se máš jednu. A počka vlastně, že tam musíme dojít, takže pojďme. Potom zase zmizí. Jdu. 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 Jo, já si to pamatuju. Jo, já chceš. Já si to vidím. Já jsem nějaký zaslatený. Když nemusím bylo tři drýla. To už jsem to udal. Takže čekám, takže já vlastně jsem. Zafukujím tvojí bráchou. Takže počkej, já jdu tady, takže... A... A co zase se děje, kámo? Teďka jsem býval jídlo, nějaký neviditelný člověk mi tady dával jídlo, ty vole. Nějaký člověk, který byl celý černý, mi tady dával jídlo, vole. Fakt? Tak já jsem se nažil. A potom bylo ty hranolky s řízkem. To bylo úplně dobré, jsem si teďka hezky pochutnal. Tak jsi pochutnal. Až 15 korun, já jo. Já taky. Já jsem dostal toho týpku. Já taky. Já jsem měl totiž králičí maso a dva stejky, ale ono se to počítalo jako tři maso. Tři maso. No, protože teďka jsem ten maso na jeho nemůžu změnit, ty vole, to nejde. A co může změnit na nás? A se může měnit na tebe, potom já budu, potom bude se měnit na mě, a on tvoje se měnuje na mě, jo. Jak to? Nevím. Třeba se nechte. Co? To vše je, proč se jí chce odvídat? Brácha? Jsi už brácha? Doufám. Haló? A co se děje? Kdo jsi? Brácha tvůj to asi, až je staré heslo Musa, pan do potoka, nebo co to bylo? No, správně. Takže a teď zase mi to způsobí, a jsem nejde, ještě proč to dělal? Proč to se udělalo to sklo? Nevím.
Dobrý. A koupil jsem má. Koupil jsem má. To má má poraz. Já mám taky fotky. Kámo, můžu si to nasadit, kámo. Já taky. Ej, kámo, můžu být starší nějakého pana, takže ej, já bych starší udělal na ten, kde sídlí. Počkej, já jsem to povolí, povolíš mi to. Bohu, aby si nám mohl to propout. Co? A už tady jsem. Chtěli jsme tě vystrašit. No právě. Dobré, to jsem měl dýně. No vy jste jenom sbíral, že jsem vás viděl. Ale viděl jsem to, že nadal jste zkusit toto. Jo, já jsem pořád slajkl, ty vole. Jinak mám pro vás jiná kuko. A teď co to bude? Hej, brácha, už mám pro vás nový úkol. Co? Jaký zas? No. Vy dva se musíte neobrátit. Vlastně ne, já vám vlastně nebudu dávat úkol, abyste se zabíjeli nebo obračili. To by bylo trošku krvý. No, vyčeřené. Úkol je takový, že musíte zase něco s masem. Když nalovíte, někdo z vás musí nalovit pět masa. A kdo vyhraje, tak ten dostane takovou odměnu. Ale odměna nebude peníze a bude to něco lepšího. Bude to takové, no je to úplně dobré překvapení, takže ještě vám to neřeknu a ten toto pro. Ukaž, co si je? Já, ví. Už tam je pan Vítko. Pan Vítko? Na pencu. No jsme tam, my jsme nebyli to v kuchyni, že? Ne. My jsme celou dobu byli tu. Tome, chceš takovou pizzu? Ne. To je šunka syr, ale. To chci. Mám ti udělat? Jo. Jeden štafek zkusíš, Tome, jo? Aspoň. Jeden štafek. Dívej, to je šunka a syr, vidíš to? Šunka a syr, rajče. A rajče tam není. To je omáčka jedna. No, omáčka, ale ta omáčka tam nebude. Ta omáčka je na tom. Není, ona je v té bedně. Aha, takže to chci. Takže já ti udělám a zkusíš dva kusky, jo? Jeden. Jeden? Dobré. Jeden kusky. Dobré, a když ti bude chutná, dostaneš další, jo? Jo. Beru. No, takže lidi, toto tady zase je fail, ale to je jedno. To vůbec nebudeme brát jako fail. No, takže, připomnečujeme ve filmu za tři fail. No, takže kdo vyhraje, tak dostane speciální. A kdo prohraje, tak ten dostane speciální úkol. A bude to plnit sám. Ale brácha se může na něho koukat přes moji kameru. Koukejte se na moji kameru. Tady to je na trávě. Ukaž. O, ty vážně vidíš, že to přidávají. Můžeš kouknout na nás, ty vole. To je fakt dobrý. Je. Zase, dobře, takže já tady budu... Teď jdeme vylovit soutěž. Takže nabilo si, uděláš mi zase ten měřák, kdyby nabilo sami. Až budeš si do dětek a vyzim. Máš ho na průsení. O, děkuji. Ty můžu to dát sebe zkusit a se na naši. Ne. Já to dám zkusit. Ne. Ty, o, to je. Mám dvě srdíčka, kámo. Ten na průsení. Mě by zabil. Chceš jídlo? Mě by si zapíchl a zabil. Jo. Počkej, jdeme na jasný můžu. Hej, počkej, ještě se oběr. Ano. Můžu si tady udělat jídlo a mám malo hápeček. Tady dám uhlí do toho pece, můžu si to jak udělat. Můžu si to můžu udělat. No tak to musím. Jo, tu umírám hlady. Počkej mě, já už to mám. Tady, počkej, tak ti někoho ukazit, co má. Ne, jsi hodil. Já jsem tvůj bráta. Mě tady za tebou je ten tvůj nějaký kámo, nebo ten vrah nevzpad. Jak si můžem říkat? Mě můžu být váš brácha. No samozřejmě, že můžu být váš brácha. A konáči doufám, že nás nebudeš být. Ne, nebudu vás škrtit už. Promiňte za to, že jste vás škrtil.
Dobře, ale ty úkoly, už máte potom poslední dva úkoly a to už bylo za odměny. A odměna pro tento úkol, chcete vědět tu odměnu, co bude za tento úkol, no? Takže jako, počkej, brácho, počkej, že se změním na tebe, brácho, jo? A takže teďka jsem tvůj brácha, jo? Co změním? V této čestce, vidíš ty styky? No. Odrážení. Tak ty, vrať to. Prečo? Dostaneš se odměnu. Toto dostaneš ty tyčky, dostaneš se odměnu, jednu tyčku, kdo vyhrá. Kdo prohraje, bude mít speciální trest. A trest spočívá v tom, to už jsem vlastně řekl. Neřekl, já to nevím. To vlastně trest, to řekl to panu brachovi, už to nevím, co to pro ten trest. No vlastně, že ten mi dá 3 koruny. To není zase takový trest, ještě mi to. No, ale je to hodně. Přepadu to je u nás 15 eur. Kolik peněz, ty vole. 15 eur? Vy jste snad Slováci, nebo co? No, snad Slováci? Jo, ale já jsem to nechtěl. No, takže teďka se může, teďka dám. Tak, teďka, ahoj, já jsem se zdrácha už teďka. Tak vidím, že to asi ten úkol, ne? No, já nechci úplně trest, kámo. Já takže já chci vám zajíčka. Ne, toho beru já. Toho beru já, nebo tebe zabiju. A víš, že z toho zajíčka nic nepadá? Padá. To je malý zajíček. Víš to vidět? To je fakt zajíček. Pryč jsi. Já jsem zabil malého. Já jsem dostal nic. Jsi právě dostal nic. Tam dostaneš ani jedno maso. Už jsem dostal. No a já vím, kde je hodně toho, teďka já vím, kde se hodně, kde je hodně zvíře, takže to ještě vyhrávám a to No, co si říkal, už mám tady dvě. Bych to teda zabil. Tak, mám jednu. Hej, druhou. Kámo. Ty jsi spadl z velké výšky. Co je? Pamatuju si to, doufám, že jo. Jsteš v tom lese? Jsem v nějakém lese, no. Tam běž rovně a nějak tam najdi takovou hlubinu velkou a tam nějak si dostaň s blokama a... Tamhle? Ne, vlastně tamhle. Už já se tam tady dostám. Ty levík. Víš, kudy jsme šli? Ach, kamo, já si to zkusil všimu. Tady napsáno, že pokud mačknu pravé tlačítko, teď mi to nastaví na hlavu a nějakým zemím. To je kapu. Třeba nějaký med? Asi. Mám už asi 4 masa. Kamo. Mě to zmizlo, to obačení. Já mám 4 masa. Mě to obačení. To určitě asi mě nechce pasníka. Mě to obačení. Nesmím. To kdyby viděl Einstein, taky by dostal hned infarkt. Já vím. Já jsem se drácha, ale to nechci jako co mluvím. Právě. Jo. Nechám, že zabije. Tam to není ta díra. Jená díra. Jená díra. Počkej. A to je slepička. Slepička Anička. A to je pohled. No, vůbec existuje slepička Anička? Jo. Já jsem si myslel, že babička Anička, ne slepička Anička. Jindrcho. A to říká jenom asi mister. Hej, kde jsou zvířata? Já potřebuji poslední zvíře, já ho nemám. Ne, já nebudu si první splnit teda. Budeš. Budeš mi dlužit 3 koruny. Tobě, nikdy. Nikdy úplně. Já si to najdu krásně. Dětka, už se vám to peče, musíte vydržet chvíli, jo? Mm.
dragon vajíčka. Já jsem našel dragon vajíčka. Ej, kámo. Kámo, jsem mi zničil. No, já jsem mi neteleportovaný. Ha, ha. Zničil si meč. Takže si vem svůj diamantový. Nový. A svojemu drachovi zmiznul dvě masa. Protože podváděl za to. Za co? Já jsem nepodváděl. Že on hledal meč. Tak to si podváděl. Nepodváděl, o, já jsem mezi tím zatím ještě ne... Dohraný end portál. To není dohraný. Může to být dohraný, jo. Ono se to Ender Whiteko teleportuje, pokaždé, když ho zničí. Takže dostaneš minus dvě masa. Ne! A, kde to je? Kde to je? A teďka... Já jdu do Endu. No a když tam to můžu zabít? Takže tam nechod, jinak dostaneš trest. Jsem brácha udělal. Nechod do toho Endu, ale zbížat a jinak víš, co jinak. Nebudu mít trest. Já, chápem. Já jsem taky Slovák, ale mluvím česky. To lidi třeba ještě neřekl. No. Takže teďka bude si drácha. A chvilka bude drácho, to by něco zmizelo prý. Drácho, to by něco zmizelo prý. Když tobě. No mě ne. Jo, mě vlastně ty masa zmizuj. No, já jsem to podváděl říkal. Já jsem nepodváděl. Jo, vlastně, ty jsi to hledal, ale jsem ne... To nebylo třeba, když jsi to hledal, tak nevím, proč mi to sebral. Nevím. Asi chce, aby jsem vyhrál. Ale to by bylo... To by, já nechci ti dávat 3 eura. Chceš 15 eur. Ne, on říkal 3. 3 koruny. A no. To je překladný 15 eur. No! Ale já ti nebudu dávat 15 eur, na to zapomeň. No, já ti nebudu dávat 15 eur, víš, jak je to za... hodně. Oh, mám rybu, mám prase. Jak tě zabije? Prase. Prase. Já mám 3. Kamu, já tě vidím, já tě budu zabít. Ne. Aj, proč? To je nějaké jídlo. Jedno. Potřebuje se jít. A já potřebuju hledat masa. Tak když tak potom ti dám dvě eur. Ale první to musím najít. První to najdu. No já ti potom na 3 eura. Plus, ale dej mi to jednu masa. Nechci 3 eura. Ty, tak potřebuji. Hej, ale nech mě. Bracha, dej to mě. Není fér. Jednou masičku. Aspoň jedno. Hej, bravo, že to není fér. No jako tak bude aspoň jedno masíčko. Oma ožranici, oma hala. Jo, nejak tygr ty vole. No. Děkuji. A teď si musím svojit 3 masa zaznají. Já byl tak rád, že mám 3 masa. Ty vole. To vyhrál, no dobře, no. Nevyhrál ještě. Teď jo. Teď ne. Vyhrál jsem to, jo. A pět druhů masa. Blbečku. Naschledanou. Chceš utopit? Ne. Nebudu s tebou spolupracovat. No tak jak zabít? No zabij mého brachu. No to dobře. A i tebe zabiju. A mě ne. Tak, tě nezabiju, jo. A nech mě. Takže ty končíš? Nekončím. Končíš, jo. Nekončím. Ty, jsem ráda. Jako mě se brácha chcípne do rána. Já se tam klidně přivážu. No, já se brácha klidně chcípne do rána. Na schledanou. Sandu. No, jsem tež. Tak tě zabiju.
Já se jdu přibavit. Jo? A víš, jak to je guče, protože si nějaké zabývají toho brachu. Je to tě guče. A proč mě? Protože jsi skončil spoluprací. A když tě teďka zabodnu do hlavy, tak si jim odpí. To by asi bylo celé neškodivé, co? A takže ty masa nebo ti toho hnedka zapíšu do tvých hlavičky. Takže tě teďka zvážím. Ne, ne, ne. Zavazujeme tam. Ne, ne, tak, tak, tě zvážím. Tak už nekončí, nekončí. Tak, stůj, tě tam hodí. Teďka tě trošku, teďka tě trošku uvěř. A teďka, že se ještě zvané spolupráci. Tě zvím. Sakre, tu ti ostraním. A teďka jdeme, pojď, nebo tě ještě jednou jít. Dobře, a trest je to, že svém bráchovi až jedlo, kdy mám velký hlad. Co? Já jsem myslel, že to bude něco horšího, ale to je koho. Tak, tady jsem za tebou. Takže ti dám trest. Tak. Pět. Na, možná. Díky. Teďka jsem tím atlas a jdeme, asi budu s ním skončit, ne? Ale jakože mu řekneme, že budeme už po, že z nás nepovíší, že už nechceme na to práci už na líbí. Ale ne, ale chápe, že on nás zabije. Nezabije, neboj se, já se ho zeptám. Můžeme už trošku skončit, ale bude potom tebe. Bude potom, můžeme povíšení, můžete nějaké volno. Volno můžete. Ale pracování ještě máš jeden úkol, máte. Ne, já se přihlásím, nic nedělám. Nic neděláš? Tak já jsem tvoje bráchu. No, pořádně si to rozmyslí, ještě tam zavodím do hlady. Já už jsem přihlásený, takže mě nech. Teď tě odvážu. Neodvázuj mě. Tak já teďka jsem tě odvázla. Klidně tě teďka bouknu, je to úplně jedno. Už se nabahuju, už se napřahuju. Ne. Nedělej to. Dobře, dobře. Ne, nevážej se, máte poslední úkol. Dneska máte jeden den volno, takže si to užijte. A tady můžete spát. Já jsem uvázaný, nevím, to dělám. Ne, já se chci uvázat. Já budu spát klidně tady, ne, to je. Ale jak to můžu, tak počkej, já tu dělám nějaký spasák. Jen přece ti něco musíme udělat. Nechceš postel? A jako já bych tu dělal postel. Víš co, dostáš takovejhle hezký kovereček. Vezmeš, dám ti dva. A z toho si bude nějaký spacák, jo? A já si taky dám ti spacák. Tak. Tak tady se obvážu a... Ne, nemusíš se obvazovat. Ne, já chci končit. No, bych měla odklid, že? Ne, to není kutlid. Ale já se s námi musím zatočit. No, že vám to mám dát, jako? Nikdy. No, tady asi ne. Víš co? Ne, počkej, já to mám tu. Co je, ty máte, jak ty se... Je. Že na tom přímo kosti jsou mámu. No, a co je tady? No. A ty si ještě nespadnu s tím balonem. Když tak to máš ještě potom, jo? Spadnu. Když tak tam máš ještě potom ty... Ale jako voní to, jako kdyby mi to mělo chutnat. No, tak to. Mně se ještě nechce stávat. Já nechci do práce. Hej, proč si chrápal? Já nevím, kámo, já potřebuji do práce, takže dneska budeme vidět byt. A teďka budete tady být s tvojím bráchou. Já budu práce. Tak, čus.
brácho, či ja som sa dobře vyspal. Ja som sa úplne hneď. Prečo? Som vyšiel tady, otec. Sorry, je to tak dva. To je super, že to bolo. Dobre. Ja vlastne nebolo nejakú. Mám mi tohle, ať sám. Je, zkusil to pořádně, jako chlap. Mám to udělat? Co je? Ty dáš pití, nebo máš ještě? Mám ještě. Jo. Co? Víte, že kdyby ti to mohlo chutnat, jo? Když pustí do toho, když tak to potom já dolím, ale... Ne, když se někde, já si musím to dolím. Zkus to, nebo se. Kusy to bude hryzný. To je jak šunková kam. Chutná? Ještě jsem neskusil ani ten salon. Je dobrá, co? Ještě jsem to neskusil ani ten salon. Zkusil jen tady tohle. Kusy více opět povědět, že kdyby. Kamo. To už mi to začal smrdět. Že to mám? Smrdí. Co, musíš pít si ukusnu? Ještě ne. Ještě moc ne. Tak je. Když bylo kašlujeme, že něco je jedovaté nebo co? Je. Já se pohluju z věcí, které mi nechutná. Ty vole, stalo to $15, no? Takže se zachovuje tu 15 eur. To si vidíme klidně za jeden den. No? Takže dneska odpoledne jde vydělává. A když od mě dostane 2 koruny, to je příkladu 14 eur. Ty máte, co si to má, ty nemáš utávat. Já jsem obavený, teď jak se sem musím dostat. Když duchnu. A ty to máš. Já jsem, ne, já nejsem, já jsem to toho okolí přizadal. Zavolám ho. A to dělá, jak si to děláš sám, nebo mám volat? Radši sám. No, zase teď. Si to udělá. Tak pojď. Já se bojím, chci kousnout do toho. Takhle bojím, kámo. Kde tvý jistý pak? Kde svítí? To je. Má pravdačku, to je dobré. Je to pohled. Chodá, no. Jsem rýplý, jsem rýp. Počkej, já tě oživím. Jsem rýplý. Jsi rána. Vždyť jsem zvak. Super. Držíš. Bebek na mořík.
tak dělej. My jdeme asi na stromy, říkám, že máme jít na stromy. Já děti umlátím. Uj, ty mi to stutkáš. Jo, nohy ti zmrt. A po dřevo, já jdu si prostě kýrku a jdu se na dřevo. Hej, mám riskovat život, anebo... Pravda. Riskný život. Prečo? Nechci riskovat život. Kdyby to bylo ještě jet, chápeš? Ne, ani já jsem se nedal. A co bych pro tebe tam nevím, je to prvný. Co to tam nevím? Radši si vezmu pití až do ruky. Nechci se tam takhle po... Dá si pizzu. GG, motherfucker. Dobré. Dobré. Ech, to si zapiju ještě. Nevidíš odkud? No jak to tady vidím na tady kameru. Vydal on, mi dal kameru. Co kameru víš? Ty, tam ta kamera, co kameru víš? Já tě vidím, tu tečku. Já tam vidím tu tečku. Takže jsem, já jsem bobeček. A co kameru víš? Ty, máš to co, já tě vidím. Jsou všude kamery. Tak co, to máš dobré? Jo. Jako ale... trošku, na konci to je takové. Co? Na konci to je takové. Tak si něco, ať víme, jestli máš ještě jednu dostaneš nebo ne. Jo, tak ti. Já určitě. Hello, zdraví tě, Bofi. Jinak přišel jsem, takže mám tady 6 párů. Ale nepromě. To není to pení. To není to pení. O to pení. Já bych chtěla, aby to bylo příkladno. Na co? Pro modelu. Co to je? Jo, to máš stejky. Aby tady bylo teplo. Sakra, myslíš, že srát, nebo srát, že ne, na mě ne, na mě to je. Někde ven srát. Pojď, tak už je, počkej, já bych tam. A taky. Kurva, myslím. Hej, kámo, viděl jsi ty vtipné cenky? Jo. To bylo dobré. To se ani pořádně nemůžu najíst, to mi musíš k tomu hlupat. Běžel jsem 60 km za 13 sekund easy. Takže už jsem tu. A my se chci. Prachača! Ty jsi tam byl celou dobu? Ty jsi tam stál? Jo. Co jsi dělal? To se sral. To by ti nešlo vysrat. Kámo, ale já se potřebuji čurat. Tak mi to. Už to je v pohodě.
si došlápl to hovno. Ty jsi šel na stromy? Kde by jsem asi šel? Do lidi nám bude. Kde byš? Nešel jsem nesel. Máš na srděčku, to šel jedna žesa. A kde se mám nažrat? Kůže? Nemůžu si jít. Najdi jídlo. A on chce prýt. Vy chce mi nějaké jednu, že už umírá hlavu. A že se dá to umírá nějaké. Mě to nebaví jako ale musím to dělat, aby to žijí. No jo. Dneska, takhle nastane náš výveček, protože něco budeme krát. Budeme jít na ten bunker, kde je to, kde je uvalo. Fakt. To nevím, jo, to je ta těžká cesta. Která vede k smířátům. No. Jako tě slyším. No to je sluchátko. A ty máš tě sluchátko. Jo, ne. No se slyším, ale třeba. Já peš. Co? No. Kde jsou zvířata? No to vede do dalšího lesa, ale kde jsou zvířata? To má sebou zvířata. To jsou vždycky velké zvířata. No, to je dokonce. Teďka jdu vedat tebe to bylo a popičová ta cesta. Kde? Tady. Kde jsou dvě? No jo, tady. Je zpátky. Ty jsi šel odtamtud. Než.